A teď bychom už měli vidět moji prezentaci. Já se moc omlouvám, ta prezentace je bídná ve smyslu, že v daných okolnostech jsem opravdu neměl ani soustředění, ani klid na to, abych si připravoval hezkou prezentaci, ale možná, že ani nikdo by teď nechtěl poslouchat hezkou prezentaci. Takže jsem si udělal jednu stránku se shrnutím toho, která, co vlastně o fotovoltaice chceme říct. Budu tedy přednášet tím špatným způsobem, že vám přečtu text, který tady vidíte, ale možná, že to shrnutí, ten tahák je vlastně to, co potřebujeme teď si říct a nezabývat se tím dále. V budoucnosti bude hrát unikátní roli sluneční energie, a to cestou fotovoltaické přeměny. Odhady jsou takové, že v roce 2050 by mohla dávat fotovoltaika 50% světové elektřiny, na rozdíl od zhruba 3%, které dodává teď. To se stane bez ohledu na to, co si budeme říkat a dělat, a to proto, že fotovoltaika se stala nejlevnějším novým zdrojem elektřiny, který máme. Ale nebude to jen tak, protože budeme přidávat desítky terawattů fotovoltaických elektráren a to si vyžádá transformaci energetických systémů, tak, aby mohli využívat toho zdroje, který není tak jako na požádání jako jiné. Včetně toho, že budeme muset vyřešit krátkodobé ukládání energie do baterií a dlouhodobého do solárních paliv, ať už to budou jakékoliv. A budeme muset mít možnost zálohovat jinými zdroji, kdyby to šlo, tak pokud možno nízkoemisními, nebo když to nepůjde, tak pomocí klasických elektráren. Nejlépe využívající solární paliva, ale není to nutné. Že je to reálné, odvolám se na to, že i pro Českou republiku podle studie EGU Brno z předminulého roku bychom mohli již v roce 2030 pokrýt více než čtvrtinu spotřeby elektřiny jenom instalací na střechách či fasádách při realistických podmínkách. A ve srovnání s tím, jaké plány má Evropská komise s dekarbonizací do roku 2050, to je malý úkol, ten celoevropský bude vyžadovat instalaci 2000 gigawattů fotovoltaiky. Pro srovnání teď má Evropa nainstalovaných asi 137 a Česko má nainstalovaných něco přes 2 gigawaty. I tak to znamená, že v hezký den, takový jako třeba byl dnešní, tak jsme se dostávali na docela slušnou část elektřiny z fotovoltaiky, ale je to přes den. Je tady ještě jedna okolnost a to je, že stejně jako jsme závislí na dodávkách plynu, tak jsme závislí na dodávkách panelů a to především z jihovýchodní Asie. Když vám ukážu následující obrázek, tak tady je graf, jak jsme se procentuálně podíleli na produkci fotovoltaických systémů. Od roku 1997 až skoro do současnosti ten evropský příspěvek je nahoře tou modrou barvou a je vidět, že postupně jsme přestali být výrobci. Ta výroba v Evropě končila zhruba v době, kdy jsme v Česku začali intenzivně instalovat a nemá to žádnou vzájemnou souvislost. V tomhle vám chci přiblížit ještě jednu změnu. V Evropě se rozběhly výzkumné projekty a i investiční záměry, které to mohou změnit. My jsme se podíleli na jednom z nich, konkrétně na projektu Horizon 2020, projekt, který se jmenoval NextBase, který vyvinul sluneční články s velmi pěknou účinností. Na konci v roce 2019 projekt končil na hodnotě 25,4%. Pro články, které lze průmyslově vyrábět, což je nutná podmínka, aby to dávalo smysl. Musím upozornit na to, že my jsme se sami jako fyzikální ústav, jeden z těch partnerů, nepodíleli přímo na výrobě těch slunečních článků, ale na jedné charakterizační metodě, kterou používalo konsorcium na řadě míst. Ta metoda je ukázaná tady, jak jsme ji předváděli na závěrečné konferenci, to je Martin Ledinský a Roman Dvořák, dva hlavní autoři. To zařízení vypadá skoro profi, ale ta škatule je tam
lepenky a je potištěná bílým papírem, sice s logem fyzikálního ústavu, ale důležité je, že ta metoda je jednoduchá, robustní, funguje i tehdy, když Roman Dvořák to zařízení přivezl normálně v zavazadlovém prostoru v letadle a máme na ní také mezinárodní patent a i díky němu se zapojujeme i do dalších projektů, ale pro vás je podstatnější vědět, že třeba i na základě toho projektu vzniká výroba na gigawatové úrovni. Tahle je například na Sicílii pod Etnou v Katánii a míří na kapacitu 5 gigawatů ročně. Druhá taková, která vznikla ze stejného projektu, bude na sever od našich hranic v Sasku a míří opět na kapacitu 5 gigawatů kapacity, která se každoročně vyrobí. A víme nejméně o dalších několika projektech, které tahle v Evropě vznikají. Jeden z nich má být v Litvě s kapacitou 3 gigawaty, jeden má být ve Španělsku také s kapacitou 5 gigawatů. To znamená, že je zcela reálné, abychom se na těch 2000 terawatů nakonec i dostali. A za mne toto je vše, co jsem vám dnes chtěl říct za ten krátký okamžik. Děkuju. Tak já poděkuju za to, že vlastně Tonda byl tak rychlý a protože dneska jsou ty témata každé úplně jiné, tak to uděláme tak, že pokud máte k tomu tématu dotaz, tak ho dejte teď. Buď to rovnou si zapněte mikrofon a řekněte ho, nebo rychle napište do chatu. Takže máte příležitost teďka se ptát, je nějaký dotaz tady k tomu? Jestliže není, dobře, když tak ještě, myslím, že Tonda tady s náma pobude, jestli... Já zůstávám, takže rád se A mezi zapojím. Tím pan inženýr Wagner zvedá ruku, někde vidím, takže něco chce říct, prosím. Takhle, já jsem čekal, jestli někdo se nezeptá, protože si myslím, že jako přednášející, abychom mezi sebou se nedotazovali. Tondo, prosím tě, já mám takový dotaz. Ty ceny té fotovoltaiky jsou do značné míry dány tím, že se teda vyrábí v té Číně, a to s energií, která je dominantně vyráběná jako v klasických zdrojích, čili i s cenou z těch klasických zdrojů, čili levně. Jak to vypadá, když s tou cenou, když to začne se vyrábět teda v Evropě a s tou cenou elektřiny, protože řekněme hlavní náklady jsou dány tou elektřinou nebo výroba toho křemíku a všechno tohle z toho je silně závislá na tom křemíku, tak jak se to promítne, jo? Protože ty jsi hlavně jako všechno posazoval na tom, že ta fotovoltaika je ta nejlevnější a tak podobně, ale tohle z toho, jak říkáme, do značné míry dáno, právě proto se to přesunulo do té Číny, právě proto ani Spojené státy si nedovolili dát nějakou takovou tu plná cla na dovoz těch fotovoltaických panelů a Evropa už vůbec. Takže jak to vypadá s tímto? Děkuju za ten dotaz. Nejsem úplně ten správný odborník, který na to může odpovědět, protože cenotvorba je opravdu od fyziky vzdálená. Ale zdá se, že teď fotovoltaika vlastně už dotace nepotřebuje a ceny, které se odvozují od jednak výrobních nákladů a jednak od životního cyklu, vypadají takové, že by mohly být konkurenceschopné i na té velké úrovni. To znamená i pro výrobu fotovoltaických panelů. Má to zajímavé souvislosti jiné. Jeden z důvodů, proč čínské panely jsou tak levné, je, že Čína je také dominantním světovým výrobcem zdrojového křemíku. A zdrojový křemík se z více než poloviny v Číně vyrábí v oblastech, kde jsou ujgurské pracovní tábory. A to může být jedním z důvodů, proč je čínský křemík levný. A možná je to o důvod víc, abychom neodebírali panely z Číny v takovém množství. Ale i z pohledu toho, jak ten výrobní cyklus vypadá, tak
dává smysl je vyrábět v Evropě, protože zdá se, že transport z Číny do Evropy přidává k ceně fotovoltaiky teď už nezanedbatelných několik procent, možná, že až do úrovně blížících se 10%. Zdá se, že evropská výroba, pokud ty odhady, které dělají lidé, kteří v těch projektech s námi byli, tak by mohla dávat i hodně menší uhlíkovou stopu, než je výroba v Číně. Právě proto, že naše energie je čistší než v Číně. A máme také trošku přísnější environmentální standardy. Ten odhad by mohl být, že uhlíková stopa výroby fotovoltaiky v Evropě by mohla být až o 40% menší než z Číny. Do čísel konkrétních to dát neumím. Pamatuju si jenom tady tenhle ten rozdíl. Stálo by za to se tím zabývat hlouběji. A myslím, že to, co uvádím, je možná i důležitější než ten pohled cenový, protože vidíme i teď, že cena vlastně není skutečným měřítkem nákladů, že se může měnit a podle situace i velmi výrazně. Tak to no, já mám jenom jedinou poznámečku, že ta uhlíková stopa i v Evropě je velice silně závislá na tom, v kterém státu by se to vyrábělo. Takže uhlíková stopa v Německu nebude zas tak daleko od té Číny, nebo to trošku přeháním, ale uhlíková stopa třeba ve Francii, tak ta opravdu může být velice nízká. Dominantními výrobci mix je nízkoemisní. Zdaleka největší část uhlíkové stopy připadá na samotnou výrobu zdrojového křemíku, protože v tom je prostě, v tom, že se musí zredukovat křemený oxid, je ukryto zdaleka největší množství energie, skoro 90%, a dominantními výrobci v Evropě jsou Norové. To znamená, že vzhledem k tomu, že oni mají... V tomhle případě to je jasný. Na severu poměrně hodně hydroelektráren, tak to je nízkoemisní výroba.